Přistoupíme ke zprávám. První zprávou je jako bod 7 zpráva kontrolního výboru. Zprávy kontrolního výboru. Kontrolní výbor se za to změní do dnešní vede, což je tady příklad. Na prvních dvou kontrolních výborech kontrolní výbor nebo na jednání kontroloval pouze zápisy z jednání zastupitelstva a zápisy z jednání rady. Na třetí kontrolní výboru tak prosím proběhla kontrola využívání předpisů u náhodně vybrané veřejné zakázky. Ta veřejná zakázka byla vybraná úmyslně, protože u ní došlo z našeho názoru k navýšení ceny za dílo a o 300 tisíc, tak mě pan tajemník by prosila, aby mě opravil. Řádově provedli jsme teda výkladnou kontrolu využívání právních předpisů při uzavírání této zakázky a vůbec při průběhu. Nezjistili jsme žádné porušení právních předpisů, zjistili jsme pouze smluvní pochybení, které jsme v podstatě dotkli a doporučili jsme dál při uzavírání těchto větších zakázek vycházet, přistupovat k ním jako žádní podnikatelé a navrhnout vždy do té smlouvy nebo dát do té smlouvy ujednání o pozastávce a to z toho důvodu, aby potom v případě nějaké reklamace byly finanční prostředky v podstatě zaplacené snáze dostupné a snáze i navratné. To je také. Děkuji. Diskuze. Já bych se jenom chtěla zeptat paní doktorky, jestli může vysvětlit, z čeho vycházel kontrolní výbor při konstatování, že při unesplněného bodu 4/3 zastupitelstva jednání pokračují. 4/3 jednání pokračují. To se jedná to usnesení. Já vím, to bylo 10.6. Tehdy ty jednání pokračovaly, jako my jsme si na kontrolní výbor zavolali panu pana starostu a 5.10. vyšel kontrolní výbor se, aby to bylo splněno. Můj dotaz? Ano, pak to je, že se k takovým závěrům dojde od toho plyne. Úkol splně nebyl a v podstatě je na zamýšlení se rady, co s tím, jak si hodlá dělat, jestli hodlá dát návrh na stažení toho nebo čeho znova, jestli se ten úkol bude plně dát nebo nebude plně dát. Protože do dnešního není plně, nebyl splně ani na druhou stranu, pokud vím, tak tam nebylo úplně cílové datum. Stále jednání. Říkám, že se nabyl zastupitelstva toho pana Vlna. Bylo taky konstatováno v radě při této diskuzi, já si nepamatuju to datum, že v rámci pravidel zastupitelstva můžou strany navrhovat. Bylo vaším právem možností prostě navrhovat. My jsme nic takového neřešili. Navrhovat svoje zástupce. To bylo provedeno. Proběhlo tomu, já už nevím, nějaký hlasovat. My jsme poslali na město dokudatelé datovou zprávu návrh za Lutický občanský spolek a na tento návrh jsme dostali žádnou odpověď. Přestože ta zpráva byla odeslána na tom odkazu. Jiří se hlásí. Takže bych konstatoval, že tak, jak jsem při rámci, připomínek k poslednímu zápisu, tak dokonce tady je i podepsaný zápis z jednání, které proběhlo. Vašali si to, jsme se sešli ODS se mnou. Ano, a to, co jste před chvílí na začátku jednání odmítli, že to vůbec není pravda, že požadujeme vlastně ten text tam zapracovat, takže k tomu se takhle vyjadřujeme tady opakovaně. Někdo něco podepíše a druhý potom nebo ten samý odhlasuje, že to není pravda, že to podepsal. Takže v tomto směru jednání pokračují, ale dál to nikdo nedospěl. To souhlasím s paní doktorkou. Tak dobře, dál teď. Pokud není, usnesení 7. Zastupitelstvo města vede na vědomí zprávy kontrolního výboru ze dne 28. 1. roku 2015, 10. 6. 2015 a 5. 10. 2015. Kdo je pro přijetí usnesení?
děkuji, že proti